Vážení diváci, je zde další díl pořadu Metrobus Express. Právě v červnu 2015 slaví autobusy v pražské Negvané dopravě 90. výročí pravidelného provozu. A díky tomu bylo v tomto měsíci mnoho zajímavých událostí. Pojďme se na ně podívat. Na začátku měsíce proběhl den otevřených dveří v bývalé vozovně trolejbusu, dneska garáže Vršovice. Zajímavé je, že kvůli tomu nebyla zavedená žádná zvláštní linka, jenom posílena 213 speciálně vloženými spoji, zajišťovaným autobusy typu Karosa B741. Ty tímto aktem zároveň oslavili svůj konec a tak nyní dopravní podnik už žádné provozní karosy řady 700 nemá. Nahradili zejména nové autobusy SOR NV18, které splňují emisní normu Euro 6 a chlubí se i dalšími vylepšeními. Den poté se pořádal autobusový průvod Prahou. Trasa byla zvolená z Václavského náměstí k Národnímu divadlu, poté po nábřeží k Palackého náměstí, dále na Anděl, Újezd a zpátky k Národnímu divadlu. Následně pokračovala na Staroměstskou, přes Mánecův most a Klárov na Pohořelec a ukončena byla na Hradčanském náměstí. Průvod se netýkal jenom historických autobusů jako Ikarus 280, Karosa HL11 nebo Škoda 706 RTO, ale i současných vozů, například SOR EV12, Solaris Urbino 8,9 LE nebo Iveco Crossway. O týden později proběhla ještě pražská muzejní noc, při které jako vždy dopravní podnik připravil několik zvláštních linek rozvážejících návštěvníky po muzeích s centrálním přestupním bodem na Staroměstské. Linky jezdily bezplatně a provoz metra byl prodloužen až do 1 hodiny v noci s návazností na povrchovou dopravu. Mimochodem na těchto zmíněných akcích jsme natáčeli videa, na které se určitě můžete podívat. Kromě toho také začala tramvajová výluka na Evropské ulici mezi zastávkami Davidská a nádraží Veleslavín, která bude trvat necelé 2 měsíce. Linky 5 a 20 jsou ukončeny na Malostranské, kde se vzájemně prohazují, a linka 26 je odkloněná na nádraží Podbaba. Náhradní dopravu zajišťuje zejména nové metro A a autobusová linka X26, jezdící mezi Davidskou a nádražím Veleslavín. V úseku nádraží Veleslavín až Divoká Šárka je v denní provozu zavedena zvláštní tramvajová linka 2, která se otáčí v nově obnovené smyčce Červený vrch, kam ale jezdí bez cestujících, protože smyčka byla obnovená v jiné podobě, než bývala dřív, a už v ní není žádné nástupiště pro cestující. Přibližně v půlce měsíce byly zveřejněny návrhy jízdních řádů vlaků, které začnou platit od prosince 2015. Až do poloviny července je možné Ropidu zasílat připomínky a návrhy k vylepšení. Jsou v nich změny jako například prodloužení spojů linky S7 z Úval do Českého Brodu, prodloužení spojů linky S9 z Čelákovic do Lysé nad Labem, zřízení nové zastávky Praha Běchovice střed nebo posílení linky S3 o víkendech na interval 60 minut na místo stávajících 120. Akorát by zatím nemělo dojít k plánovanému přesunutí vlakové zastávky v Hlubočepích. Co se týče změn v linkovém vedení, v červnu se v podstatě nic nestalo. Jen velmi malé drobnosti, jako například zřízení nové zastávky v Černošicích nebo úpravy jízdních dob nově integrovaných autobusů Praha Neratovice a Praha Mělník. Tramvajová linka 5 bude trvale provozována ve dvouvozových soupravách a bude zrušená školníka 552 spojující přestupní úzly náměstími do IP Pavlova se školou ve Vratislavově ulici. Také se bude upravovat výluková trasa linek 6 a 24 kvůli výluce v Belehradské ulici, kvůli častým stížnostem na linku 24, která nyní na Spořilov jezdí jako jediná a kvůli spojení s linkou 14 jezdila velmi nepravidelně. Další výrazná změna je v tarifu. Od července se zlevní roční kupon pro pražská pásma o 1100 korun, takže jeho nová cena bude 3650 korun. Což vychází tak, že MHD v Praze bude stát pouze 10 korun za den. Dále se zavádí bezplatná přeprava psů bez chrány a také bezplatná přeprava doprovodu dítěte do 3 let. Je však nutné si proto zakoupit průkaz za 20 korun, který bude sloužit k prokázání věku dítěte. To opatření samozřejmě neplatí ve vlacích a na lince Airport Express. A v příštích 2 měsících bude prázdninový provoz linek pražské hromadné dopravy. Jako vždy, intervaly metra a tramvají a některých autobusových linek budou v pracovních dnech prodlouženy o 1 až 2 minuty. Po celou dobu prázdnin nebudou jezdit žádné školní linky ani školní spoje ostatních linek. V měsíci červnu byl mnohokrát krátkodobě přerušen provoz metra v různých úsecích kvůli pádu osob do kolejiště nebo kvůli poruše výhybek. Doufejme, že se to v příštích měsících nebude opakovat. Děkuji vám za sledování tohoto dílu pořadu Metrobus Express. Příští měsíci je plánovaná nejenom další výluka tramvají, ale i výluka metra, takže se máte na co těšit. Za měsíc ahoj!